Pavlův přítel po boku staví alternativní tým poradců, zapojí se i Karel Schwarzenberg. Pavlovi by měli radit samí přední experti a to, jak je jeho přítel při jejich lovu důkladný, dokládá právě to, že se mu podařilo probudit i Schwarzenberga z hibernace, ze které se normálně probouzí, jen když Kalousek někoho zuráží a tím si na jejich legendární duo ještě někdo vzpomene. Mimochodem, tohle je fantastická fotka.